Vážení příznivci, já bych vám rád představil unikátní deskovou hru pro všechny lyžaře, skokany, sportovní nadšence, rodiče, dědečky, babičky, mládež, která je unikátní v tom, že je o skocích na lyžích a ani to počítačová hra, je to hra desková na dlouhé večery, na dlouhé dny, na volné chvíle, volný čas. A já osobně jsem velmi unešen, protože to určitě nadchne každého, koho zajímají skoky na lyžích, a tahle hra je prostě úžasná. Proč mě tahle desková hra zaujala, vám teď se pokusím vysvětlit. Dítě nebo skokanský laik se dostane trošičku hlouběji do toho skoku na lyžích, do samotného sportu, protože aby mohl tu hru hrát, musí svého skokana připravit fyzicky, to znamená tréninkem v posilovně s činkama, v tréninku explozivní síly, tréninkem imitace na vozíčku a tak dále. A musí si taky uvědomit, že k tomu tréninku bude potřebovat určitý čas, může si zvolit velikost můstku, který může být od K200 po K90, kde si samozřejmě zjistí, kolik skočil metrů, kolik bodů. Může si vybrat taky můstek, jestli bude skákat na domácím můstku v Česku, nebo třeba na můstku v Polsku, nebo na můstku v Norsku, třeba na holém kolenu. Všechny údaje této hře, které si zvolíte, které natrénujete, si můžete zapisovat do takovýchto karet, a zapisovat, vlastně ukládat pomocí těchto proužků, kde si zvolíte energii, připravenost, velikost můstku, techniku, psychiku. Tady máte k tomu všemu karty, že prostě víte, že musíte trénovat psychiku, kondici, sílu, musíte mít určité vybavení, přilby, boty, brýle. Ke všemu k tomu jsou tady karty, které si zvolíte. Samozřejmě potom tady máte taky časomíru, kterou budete potřebovat na samotnou přípravu. Aktivně si může samozřejmě nakonec s tím skokanem taky skočíte, kde vám tady na hraně rotují válečky, ukážou vám sílu větru plus nebo minus, také metry, které získáte ke skoku, který jste vlastně natrénoval v těch posilovnách. Všechno si můžete zapisovat do těchto bločků. Ke hře je připomená také solární kalkulačka, kde musíte počítat z hlavy, ale můžete si to vypočítat velmi rychle, ty výsledky. Samozřejmě celá ta hra se hraje pro to, aby někdo vyhrál za druhé místo medaily, za třetí místo medaily, takže na tom strávíte úžasný čas a trošičku vstoupíte do toho povědomí o tom, co skoky na lyžích všechno obnáší, co je k ním potřeba, a určitě vás potom daleko víc přitáhne i samotný přenos ze skoků v televizi.